Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u takového rychlého rozbalování tohohle boxu neboli boxetu Bruins Centennial vlastně ke 100 letům od založení organizace Boston Bruins. Je to box, ve kterém by měl být 100-kartový set těch největších hráčů v historii Bruins, pár aktuálních hráčů. Tam teda velká chyba, že tam není David Krejčí. Pak by tam mělo být 5 karet navíc a to by měla být vlastně 1 insert, 3 yellow parálky a 1 gold parálka. A je tam i šance 1:10 boxů na podpis. Právě nevím, jestli tenhle box nevznikal, když David nebyl v Bostonu, ale byl zpátky v České republice, těžko říct, ale to, že není v checklistu, je docela ostuda. Tak, podíváme se na to. Nevím, jestli to video bude stát za to, ale můžete aspoň vidět, co se tam dá najít. Třeba to se stříhám do nějakého kratšího, nebo to nechám celé. Uvidím, co z toho vyleze. Kdyby tam byl podpis, tak to budeme mít na kameru. Je to takhle normálně velký box. Uvidíme, jak je to v tom uložené. Tenhle klasika. No. Tady tyhle nepříjemné balíčky, co používají vlastně i ty, pro ty sety, co se týče těch nováčků a podobně. Takže tady by mělo být takový průžek, kterým to kdyby roztrhnete. Což úplně se mi nechce, jo, ale teď se to asi celkem povedlo, ale zase tady. No. Zvláštní styl teda. Teď nevím. Jo, na konci teda máme asi nějaké parálky. A logo za tím hráčem bude asi dobové. A to stříbrné logo Bruins je fajn, to je žlutá. Ano, samozřejmě patří to k Bostonu, ale působí to na mě malinko lacněji. To je třeba Bill Renford, Bobby Orr samozřejmě. Terry Sojček, Mark Rickey. Jake Debrusk, Adam Oates, Tim Thomas, Johnny Busík, Randy Burridge, Don Sweeney. Jo, těch men suprových je tam hodně. David Pastrňák samozřejmě pro naše fanoušky. A, takže tak a na konci bychom měli mít teda ty prémiové karty. Clifton je poslední v tom setu. No, ten tam je, David Krejčí tam není. Takže Charlie McAvoy, no to bude asi teda yellow parálka, Kyle McLaren a tady ten Beatdown Classics, Gary Chivers, na to máme teďka štěstí a to je moc povedený insert podle mě. A tohle by měla být nějaká ta Gold Spectrum a tady máme podpis. No tak podívejte se na to. Povedl se John Wensing, který působil v Bostonu od roku 1977 do roku 1980, takže vám o něm až tolik neřeknu. Přiznám se, že i to jméno je mi trošku cizí oproti těm jiným legendám, ale 1:10 boxů, trošku jsem doufal, když jsem viděl, že vlastně je to hráč bez helmy, že by to mohlo být legenda Bruins. Takže tady máme tenhle podpis. Takže krása. Se líbí tady ten insert toho Chiverse. Takže mohli jsme se aspoň podívat na kameru, jak to vypadá a že se z toho dá vytáhnout i podpis. A tady máme ten hlavní obsah. Místo jedné yellow parálky máme tedy podpis. Takže super. Video zveřejním, tím, že jsem tam ukázal podpis a je to takové lákadlo. Pro ty z vás, kdo byste o tom přemýšleli, myslím, že cenově je to hodně přijatelné na to, co se z toho dá vytáhnout a pro nás je to samozřejmě zajímavé, že doplníme všechny ty celý ten set do nabídky a bude naskenovaný vlastně pro vás i budou sdílené náhledy, takže můžete použít. A my si dáme soutěž, takže využijeme video i k soutěži, kdy soutěžíme vždy o nějaký box. Tentokrát soutěžíme za 3 měsíce dohromady o tenhle box Upper Deck Premier a co musíte udělat, proto abyste ten box v hodnotě 6000 získali, stačí být odběratelem našeho YouTube kanálu a odpovědět na následující otázku. Za správnou odpověď získáváte 1 hlas do závěrečného losování, můžete takhle odpovídat i v dalších našich videích, a to i v předchozích od začátku října až do konce prosince, a hlasy se vám sčítají a vaše šance získat tenhle box se tak zvyšuje. A karty se samozřejmě objeví na webu v sekci tržiště, tyhle lepší dáme asi do aukce a ty setové budou formou kup teď, takže se na ně můžete těšit, přidáme je zároveň s tímto videem a já si jdu chystat pomalu další video a další karty a články na web. Takže mě všem, mějte se krásně, ahoj.